S rovná MC na druhou, lásko moje. Prd. Ne. Máte? Pomstaš prd? Máte starý hrát. Vyhlazení. Ale v současnosti. A máte průvodkyni v tom hradu. Ta průvodkyně provází tluku lidí. Jednak jsou tam lidi, kteří se zajímají o historii toho starého hradu, pak jsou tam takový děti, kteří to až tě baví, a pak jsou tam děti, kteří to naprosto nebaví. A to je třeba jeden kluk, řekněme, ve vašem věku. A protože to tak šíleně nebaví, tak si hledá nějakou jinou zábavu. No a ta jeho zábava je vždycky vzdálit se od té skupiny, kde je, jsou jeho rodiče taky, a vždycky je tam něco blábolí podle něj a prostě vydat se někam jinam, protože historie to je něco, co absolutně nezajímá. No jo, ale na rozdíl od jiných, on se zajímá o matematiku a fyziku a takovýhle věci, ono toho baví. To prostě je pro ně dávno. Nicméně, historie ho nezajímá, tak hledá, kde, jakou zábavu najít. Takže se tak vzdaluje od skupinky a dívá se takhle vždycky za ty provázky, co jsou na těch hradech, aby tam nikdo nestoupil, tak tam takhle vleze, protože tam jsou nějaký dveře, no. Tak ty dveře jako pomalu vezme na kliku, zaskřípe, pootevře a tam je nějaká jiná místnost, za který se normálně nesmí. Jenom tam nakoukne, nechce tam nic krásně, nic, prostě hledá nějakou zábavu. Za to zavře. No, tak se párkrát vzdálí a když tam jde za jeden ten provaz, který má zabránit, aby tam šel, otevře, vezme teda takovou tu kliku starou, těžkou a otevře ty dveře a skří potem, tak za těmi dveřmi je sice jakoby hradní místnost, ale je to udělaná úplně moderně, jsou tam křesla nějaký a možná je tam i televize či co, až to tak vypadá, něco tam se ozývá a je tam takhle křeslo, který je zády k těm dveřím. Když takhle pootevře ty dveře, tak to křeslo se začne otáčet a najednou na sebe hledějí dva lidi toho samého věku, oba dva naprosto znudění. On kluk, historie nic a holka. Když na sebe tak koukají a teďka on si tak trochu uvědomí. Jsem Američan a jsme v Itálii. Tohle asi nebude zrovna Američanka. Italsky neumím, tak zkusím samozřejmě mluvit anglicky. Tak jen tak řekne něco jako ahoj a tohle a to. A ona se tak jako ušklídne a říká taky anglicky a odpoví mu jako co tu děláš, jsem se nesmí. A ona říká jsem se sice nesmí, ale jako co bych tady dělal, že jsem tady s rodičema a prostě hledám nějakou zábavu. Jsem úplně unuděný, žádná historie, nic pro mě, ale matematika mě volí. Ta holka zajiskří si v očích a říká, fajn, já se tady taky nudím. Rodiče jsou tady průvodci na hradě, no a protože nechtějí, abych někde trajdala po světě, tak tady musím být s nima. No a slovo na slovo, řeknou si, fajn, setkáme se. Domluvěj se. A druhý den, když mají čas, skončila prohlídka, skončilo všechno, tak se setkají. Začnou si povídat, jak to tak někdy bývá. Řeknou si, že by bylo příjemné strávit zbytek prázdnin, protože to je pár dnů dokonce prázdnin. Víceméně spolu, tak jak to půjde. Slovo dá slovo. A začnou tam vlastně chodit po tom italském nějakém městě. Tam, kde je ten hrát, tam je kulička, je tohle. A najdou docela zajímavou společnou věc. Baví je příběhy. On je sice matematik, fyzik, nadanej, proto to S rovná MC na druhu. A ona je taky nějakým způsobem nadaná, ale umí jazyky. Toto umí italsky, anglicky a tak dále. Když se tak blíží ten konec prázdnin, ty tak říkají, co vlastně bude dál. Já budu tady v Itálii, ty budeš z Ameriky, budeme si psát, to je super.
mohli jet do Benátek. V Benátkách, jak známo, jsou kanály, takový ty, na kterých se jezdí kondulama. A jsou tam mosty. A je tam takový jeden most zamilovaný. Když jedou na gondole, je to zamilovaný, přesně v poledne, tak se prý, když se políbí, už nikdy nerozejdou. No, a jak si tak povídají, nebo jak si to holka vypráví, tak ten kluk říká, jenomže, jako jsme sice tady v Itálii, ale Benátky jsou pěkně daleko, nemám kapesný ani na to, aby jsme tam prostě dojeli. Holka říká, no to já nemám taky, hledal si říct rodičům, ale rodiče nás nepustěj, tak co budeme dělat, a jak tak sedí, tak sedí takové lidní fontány, povídají si, jsou z toho takový, který nešťastný, že vlastně se jim ani tenhle ten jen tak nějaký zázrak příběh prostě nestane. A ani si nevšimnou, že jak to vypráví, že opodál sedí takovej čtvrnej stařík. Takovej jak málem dědeček z pohádky, ale on to není dědeček z pohádky. On je to sice šipera, ale má trošku, nebo měl trošku problémy se zákonem. A jak je tak poslouchá, tak říká si, jako, já bych těm mladým mohl nějakým způsobem pomoct. No, zkusíme to. A teď, když to tak vyslechne a vidí, jak tam se děje a říká, že se nemá cenu, tak je tak osloví a řekne jim, hlejte se, byste chtěli do těch Benátek? Já bych možná věděl, jak získat jako peníze nějaký prostředky a podělat. A on je jako říkal, jako jo, byste věděl, ale samozřejmě nevěří. Já on se tak jako rozpovídá a říká, že to bude hrát v kasínu a v takovém způsobem, že vlastně vyhrává. Tak si myslím, že to je nějaký podvodník, ale jak se tak baví dál, tak se říkají, jako co, no. Máme dva poslední dny dopravy, konce prázdnin, pak jedeme stejně každý jinam. Nějaký peníze jako kapustu dáme, ale když mu je dáme, když nás postoukne nebo prohraje, no, tak co se stane, že no, tak to jedeme stejně domů. Ale kdyby se to náhodou podařilo, on vyhrál, tak bychom mohli třeba jako jet. A tak se domluvili. Skutečně mu ty penízky, co mají u sebe, dají. A on říká, dobře, tak hluku, děvče, počkejte tady, já jdu. A teďka, jak má ty peníze, tak si říká, no, dobře, no, tak jako mám penízky a můžu si užít. A jak mu to nedá, když je to starý podruhník. A říká si, dobře, no, tak jako mohl bych udělat dobrý skutek pro ně takhle na starý kolena. Jde do toho kasína a začne sázet. A ono se mu to ku podivu daří. Daří se mu vyhrát nějaký peníze, s něma odchází, vrací se tam zpátky, nějaká hodina utekla a má peněz něco víc. A ten matematik samozřejmě má zjištěno co a je. A říkám, že ani tyhle ty peníze nestačí. A on člověk protřelej, říká, no, tak víte co, dneska odpoledne je dostih a já vím o jednom jako favoritovi a tohle to a jako mohli bychom sadit a když to zásobíte, tak už by mohlo peníze na všechno. No, těm mladým se to samozřejmě nezdá, ale říkají si jako dobře, no tak jednou se to podařilo, pokud se to bude musí dělat. Když nic neuděláme, nebude nic, takhle to může možná říct. Tak se domluvěj a za pár hodin, co každý je u té své rodiny, si zase setkají a jdou na ty postihy tam. A teď se stala taková zvláštní věc. On se chystá vsadit ty peníze na toho favorita a teďka slyší vedle takový rozhovor nějakých z těch bookmakerů a prostě ty říkají jako ne, nechci to dostane, to nevyhrají, protože má tohle 100 a tohle by naopak
všechny ty peníze sadí na jiného koně. A teď tam jde, jako na ten, na tu tribunu, tam za nima, a start. Oni běžej. A ty dva mladí tam sedějí u sebe a drží si navzájem palečky, jestli to víte, no to bude teda něco. A jak ty koně běžej, tak samozřejmě, že ten favorit, který on říkal, že je favorit, prohrál. Vyhrál nějaký naprosto pro ně známý kůň. A tam přichází ten stařík a oni říkají, tak to je konec, co? Jako tohle. Ten stařík říká, víte, samo nebe mě se slalo tamhle ty chlapíky, co si tak povídali, a jsem to seděl na toho, co zrovna vyhrál. Tak samá radost, jo, a tohle to všechno. A domluví se. A oni zase říkají, no a jako kudy a tohle, a říká, jo, já jako vím kudy se dostanete, na který nádraží a tohle, to já prostě dělám si výlet s vámi. A tak říkají, no tak dobře, tak pojedeme třech. A druhý den ráno oba dva odejdou tak brzy z rána a tak, že ani jedni rodiče netuší vůbec. Tím, že si říkají, no rodiče by nás nepustili, tak co byste jim to říkali, prostě zkusíme to. Tak to je to vlastně předposlední den prázdnin, zítra já odletám do Ameriky, ty odjíždíš na druhou stranu Itálie. Takže brzy z rána zbyří každý z nich z toho domů. A setkají se na nádraží, koukají tam lístky a jedou. Mezitím každé z těch dvou rodin se začne odvíjet dopolední drama. Rodiče samozřejmě zjistí, holka není, kluk není. A tím, co kluk nenechal žádný vzkaz a někam zmizel, tak holka nechala vzkaz jako ahoj mami, tati, nebojte se, jako já se vrátím do večera zpátky, tak vám všechno vysvětlím. No. Takový vzkaz nemůže rodiče uklidnit. Takže ty rodiče začínají pátrat. Jo? A dopátrají se několika lidí, který jakoby je někde viděli. Viděli je spolu. A nakonec skončí ty rodiče na policii a na policii se setkají navzájem, všichni čtyři. Ty začnou povídat ty poznatky, který znají a tak dále a někdo, kde je viděl a teďka jako ve společnosti, koho je viděli. Tak samozřejmě policie řekne, no tak dobrý, fajn, tak máme tady možná únos. A začnou pátrat a hledat. Dopátrají se samozřejmě toho kasína, dopátrají se těch dostihů a lidí, co je tam viděli ve společnosti, jakého si staršího pána. A když dají dohromady ty popisy, tak jim vyjde nějaký portrét. Ty policajti říkají, ježišmarja, no to je dobrý, to je pěkný klíčko. Samá hospodářská kriminalita, jo, dobrý, no, tak ještě si nakonec vyfásnul na starý kolena odmínění z nosu, to je perfektní. Dobrý, tak začínáme pátrat, kam by mohli asi také. Opátrají se nádraží, jo, ta žena za pultem, co prodává ty lístky, si vzpomene, ano, viděla jsme takový zvláštní trojici, dva mladíky a jednoho staršího pána, kupovali si lístky do Benátky. Fajn, výborně. Takže zalarmujou celý Benátky policii. A teď mezi tím ta trojice samozřejmě dojede do těch Benátek, vstoupí tam a jdou těmi ulicemi a jdou až prostě jakoby do těch míst, kde by měl být ten jakýsi most. Samozřejmě ty Benátky nikdo z nich nezná, takže se z nich odstávají a tak dále. Setkávají se s dalšími lidmi a to. A mezi tím začíná benátská policie pátrat po unesených, mladých a únosci. Nakonec je takový zvláštní obraz, protože z jedné strany toho kanálu, vlastně jiříčky takový, která je vlastně ulicí, říká se tomu kanálu, tak z jedné strany toho kanálu jde podél toho kanálu takové trojice těch lidí a na protější straně
jsou asi 3 nebo 4 policajti, kteří běží a běží k nejbližšímu mostu. A teď ten starík samozřejmě má na tohle nos. Pohledne se tam, pohledne se k těm lidem a říká, hlejte se, myslím si, že už vás i mě hledají. Tak vemte do zaječích, já je prostě zdržím. No a stále se přesně tohleto. Ty mladí tam zaběhnou do nějaké kluček a běží prostě pryč. A ten stařík naopak, ten tam prostě zůstává, stojí a samozřejmě ty policajti ho velmi, velmi rychle chytí a odvedou na tu svoji služebnu. A teď ho chtějí vyslíchat. A ten stařík zarytě ale mlčí. Prostě oni mu říkají, že jste je potkal, co jste s nima udělal, jako kde, proč prostě jste tady, jako proč jste sem jeli a kde jsou oni. To nezhledajte nám, kde jsou oni. A jak je ta služebna, on sedí na té židli a vyslýchají ho, tak přesně vidí na protější zeď, kde vysí oni. A říká těm policajtům, zbývá 30 minut do 12. hodiny. Prosím pěkně, já vám ve 12, ale opravdu až ve 12, řeknu přesně, kde jsou. A ty policajti mu to se nelíbí a říkají mu, že prostě ne, to nejde. Nám okamžitě musíte říct, my musíme najít, tamhle máte rodiče, kteří jsou vyplašení a tohle. Mezi tím ty rodiče samozřejmě přijedou těch Benátek taky. A ten stařík prostě mlčí a zarytě mlčí a nic. A teď oni, ti dva, mezi tím skutečně jako doběhnou až k nejbližšímu stanovišti těch lodí, těch gondol. A jedna z těch gondol zrovna je jakoby volná, tak tam prostě nasednou a jedou jakoby k tomu mostu přesně. A teď ten gondoliér těsně před tím mostem jakoby začne otáčet tu gondolu zpět. Teď ten kluk se podívá na hodiny, říká, je za 5 minut 12. Jako, proč nejdete dál, proč nejdete pod ten most? On říká, tohle už je cizí rajon, jo, to prostě ne. My tady uděláme takhle otáčku, jedu zase zpátky. Oni, ti mladí, prostě tam starou stůli, říká, to nejde. Přece nejde, jako my musíme pod ten most. On říká, ne, pod most nejezdím, jo. A my prostě ne, tady se vrátíme do přístaviště. Ty zoufalý chvíli, prostě ten kluk nepřijde na nic lepšího, než do toho gondoliéra, jak tam stojí na kraji příležitosti stačit, spadne do té vody. A vezme tu tyč do ruky, v životě to ruce nedržel, v životě neřídil gondolu a snaží se seč může nějakým způsobem prostě uřídit tu loď, otočit ji, aby jela pod ten most. Ten čas běží a za chvíli se ozve svist policejních píšťalek. Jo. A zleva i zprava prostě běžejí ty policajti podél toho kanálu, jak oni plujou, seč snaží a můžou pod ten most. A už zbývá posledních 30 vteřin a podaří se jim pod ten most vklout. A políbit se tam. A teď?